Takže dobrý večer z Bobby centra, z brněnského Bobby centra, kde vlastně dnes probíhá finále boxu mezi Českem a Chorvatskem. Vedle mě už stojí slečna Michála Ludvíková, která je zakladatelkou nadace Sunrise, a my bychom se rádi dozvěděli více o této nadaci, jestli byste nám mohla něco říct. Tak dobrý den, moje jméno je Michála Ludvíková, jsem zakladatelkou nadačního fondu Sunrise a ráda bych vám řekla, že naší hlavní činností je rozvíjení a podpora dětských talentů. Věnujeme se nejen oblasti sportu, ale i vzdělávání a rozvoje osobnosti. Stojí už pan Pavlíček, pan inženýr Pavlíček. Já bych se vás jenom chtěla zeptat, kam vlastně směřujete. Jasně. Mě vlastně ke spolupráci tady s touto nadací vlastní výzkumu a zajímalo mě vlastně, kde jsou meze u sportovců, kam až se dá jít, čeho mohou dosáhnout, aby ten sport byl ještě v současné době bezpečný. A to právě jsme se spojili s některými výzkumnými pracovišti, které se tady tímto zabývají, a toto by měl být náš plán do budoucnosti, prostě najít nebo dosáhnout toho, aby tento sport, tento kontaktní sport, který je velice nebezpečný, aby se prostě posunuli jeho hranice na maximum a přitom by se byly bezpečné. A je něco, co byste chtěl vzkázat třeba lidem, nadaci? Ten bych chtěl moc popřát hodně úspěchů a aby se připojili, aby se hlavně připojili ti, kteří už něco dosáhli a třeba pomohli nám získat podporu pro všechny mladé děti a dospívající mládež, tak aby jsme dosáhli našeho cíle. Tak my vám moc děkujeme. Vzdělaného mladého muže. Jmenuji se Lukáš Wolf a zabývám se tréninkem bojových sportů přibližně 15 let, víc než 15 let. A navíc tedy máme klub a podporuji ty sportovce celou tu dobu. A nadace Sunrise, ona nějak pomohla v rozvinu, nebo jak to máš, jak s ní souvisíš? Já ji vnímám tak, že je to velká šance, jak podpořit mladé sportovce, protože já na začátku své kariéry dlouholeté jsem vůbec neměl žádné prostředky k tomu, abych nějakým způsobem se rozvíjel pořádně. A vlastně celé všechny svoje výjezdy, všechno, co jsme trénovali, tak jsme se museli zainvestovat sami, což bylo obtížné. Takže já v tom vidím velký potenciál pro spoustu sportovců, kteří můžou být dobrý a chybí jim v tom rozvoji pouze právě ty prostředky. Jaký vzkazík lidem, aby nám pomohli? V 15 letech tréninku bojových sportů vím, že především mladí sportovci potřebují podporu a pomožte nám podpořit tady tyhle ty začínající mladé atlety, kteří jsou naší budoucností. Tak já moc děkuju.